Vše důležité a aktuální ze světa showbiznesu se dozvíte teď ve VIP zprávách. Hezký večer. Návrhář Osmany Lafita má velmi vzácnou a navíc krásnou návštěvu a protože se chce před svým hostem blísknout, rozhodl se, že mu ukáže krásy Prahy. A my vás teď zveme na procházku s nimi. To, že Iveta Bartošová podstoupila náročnou operaci zubů, jsme vám říkali včera. Viděli jste exkluzivní záběry z operačního sálu a dozvěděli jste se, jak celá operace probíhala. Hned po zákroku jsme jako jediní natočili s Ivetou rozhovor. A co dělal v době, kdy byla Iveta Bartošová na sále její manžel Josef Richtář? Co myslíte? Bál se o ní? Podívejte se. Kromě obrovských částek, které slavní investují do plastických operací, se už podstatně méně hovoří o statisících, které utratili za zuby. Tajemství zářivého úsměvu celebrit tak rozhodně není jen v kartáčku a pastě na zuby. A teď pro vás máme v premiéře nejnovější klip skupiny Činasky Hlavolam. Jako první ve VIP zprávách uvidíte pro kapelu zcela výjimečný song i video. Je o lásce a vztazích a natáčelo se na hodně neobvyklých místech. Usměvavá blondýnka Eva Fajrajzlová z Vyvolených je ode dneška ještě krásnější. Podstoupila totiž plastickou operaci prsou i liposukci stehen. Jestli to bylo potřeba, posuďte sami. Skupina Prago Union v čele s bezubým raperem Katem vypouští do světa nové album. A jak Kato dokázal na narozeninovém koncertu, do starého repového železa rozhodně ještě nepatří. Kromě francouzské rodinné komedie Asterix a Obelix mise Kleopatra si počkejte i na americký válečný film Mariňák. Primě začíná ve 22.45. A nebo třeba na Prima Love si nenechte ujít biografický film Coco Chanel.